Ahoj, v jednom videu jsem vám ukázal, jak nakodovat Škodu Octavii 3. generaci bez světelného senzoru na living home a coming home, to znamená, když přijdete k vozu, odemknete tak, aby se vám rozsvítily přední mlhovky a zadní světla a samozřejmě zase, když odcházíte od vozu a ponecháváte ho vlastně nezamknutý, tak vám zase přisvěcuje cestu k domu a zamknete si ho, až budete opravdu o kus dál od auta. Tak tady by se vám chtěl k tomu říct, že můžete si ještě nakodovat osvětlení SPZ-ky, takže nebudou svítit jenom přední mlhová světla a zadní koncová světla, ale můžete si i nakodovat zadní SPZ-ku, aby vám také přitom svítila. A to by bylo jak při living home a coming home. Jdeme na to! Půjdeme do centrální praktiky, vložíme bezpečnostní přístupové heslo 31347, potvrdíme, bezpečnostní přístup přijat, půjdeme do přizpůsobení, do filtru zadáme 25 KZL. Tím se dostaneme na osvětlení LEDkové, tady u třetí generaci Škody Octavie máme LEDky, je to model 2019, starší modely před faceliftem měly obyčejné žárovky a najedeme si na tento kanál a zvolíme si světlo. Tak, dáme start. Kódujeme. Ano. A nyní máme nakódované i osvětlení LEDkové vlastně na SPZ-ce, takže při living home a coming home, to znamená při příchodu domů nebo odchodu, tak se vám nejen přední mlhovky rozsvítí a zadní koncová světla, ale k tomu ještě zadní SPZ-ka. Tak to bude asi takhle všechno ohledně kódování na světlo SPZ-ky. Pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte, zkoušejte a zase se uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj!